Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv. Ano, jsme v Opatově. Hotel to tady líbilo, sice trať byla jako připravená na prd, jo. Ne, docela byla dobrá. Moc to bylo jako suchý. A už moc velký vedro a to vše. Takže ahoj lidi. Jelo? Jo, dobrý, a bylo to hodně suchý. Suchý, takže příště víc nakropit, jo, v horním lezdě. Jo. Dobře, dobře, tak jo, připravíme to líp ještě. Tak.
Tak Jirko, řekni nám, jak se ti jelo, rychle. No, tak bylo to dobrý, ale škoda toho pádu. Dobrý, co říkáš na kropení a na trať? Trať byla pěkně připravená, ale škoda, že se pak prášilo, ale na to bylo dobrý. A tak jsem chtěl poděkovat trenérovi, rodině, to je všechno. Dobrý, tak jo, tak děkujeme. Honzo, řekni nám ještě taky, jak se dílo, jak říkáš na přípravu tratě? Dobrý, jako já, co to mohlo dílo kropit. Jo, takže víc kropit, samozřejmě, zase, na horňáku budeme kropit víc. Jo. Dobrý, tak děkujeme.
jsi taky startéra, tak co nám řekneš, startére, Jirko? No tak je to dobrý tady. Do Opatovajsky jezdím rád, dobrá partie. Jezdu hodně, to se mě líbí na závodech. Co říkáš na počasí, vyšlo dobře? Perfektní. Perfektní. Líbí se ti tady? Líbí se mě tady, mám tady pěkné dvě kočky, tak jsem spokojený. Na Horní Újezd přijedeš taky, nebo jak to vypadá? Ano, přijedu na Horní Újezd, jsem domluven s Vaškem, se vedou, že přijedu, dělám skoro celý seriál, takže přijedu i tam. Dobrý, brigády jsou v pondělí o 4, takže můžeš dorazit, připravovat, pomoct trať, jo? Kdyby se jenom páč. Jo, takže Jirka přijede taky pomáhat, takže děkuji Mirku za rozhovor. Na třetím místě se umístil Jirman Vojta. Tak, na druhém místě se umístilo číslo 125 Lipka Ferdinand. A na prvním místě číslo 119 Čižinský Dominik. Pěta šedesátky. Takže na třetím místě se umístilo číslo 77 Viktor Pražák. Takže na druhém místě se umístilo číslo 221 David. A na prvním místě se umístilo číslo 88, Klejšmít Jiří. Osmdesátky, na třetím místě se umístilo startovní číslo 309, Štach Josef. Na druhém místě číslo 20, Mandy Zahel. A na prvním místě Wagenknecht Jan. Na třetím místě se umístilo číslo 96, Malý Ondřej. Na druhém místě číslo 317, Machalický Jiří. A na prvním místě číslo 71, Ehlová Markéta. Vyhlášení třídyho Bědovic 1. Na třetím místě číslo 411, Wagner Miloš. Tak, na druhém místě číslo 14 Filip Plšek.
A na prvním místě startovní číslo 250 Machek Petr. Přistupujeme k třídě Hobby MX2. Na třetím místě číslo 18 Fiddler Richard. Na druhém místě číslo 221 Laňková Barbora. A na prvním místě číslo 62 Nebyl Tomáš. Je veterán 1. Na třetím místě číslo 99 Dokoupil Petr. Tak, na druhém místě číslo 12 Horský Stanislav. A první místo obsadilo číslo 724 Tichý Dušan. Jsme na třídu veterán 2. Na třetím místě číslo 166 Formánek Václav. Druhé místo číslo 53 Růžička Bohdán. A první místo 78 Komunda Petr. On chce na první. Další střída je veterán 3, takže na třetím místě číslo 24 Říčař Petr. A v druhém místě číslo 3 Gregor František. A první místo číslo 19 Rajs Václav. Přicházíme na třídu MX1 a na třetím místě se umístilo číslo 9 Kosmák David. Na druhém místě číslo 21 Mňuk Roman. A první místo obsadil Motroubek Michal. Ano! A poslední třídou je MX2. A na třetím místě se umístilo startovní číslo 88 Drdaj Dušan. Druhou pozici obsadilo číslo 71 Dvořáček Pavel. A na prvním místě startovní číslo 707 Dvořák Denis.